9, Míra Janůrek, 89, Tonda Dvořáček a 229, Marek Rabiňák. Ve třetí řadě 329, Matěj Urban, 187, Adam Jelínek, 241, Jirka Trpa a 488, Tonda Bohuslav. Ve čtvrté řadě 111, Radek Boj, 71, Tomáš Beránek a 334, Lukáš Augusta. A v řadě páté postupující z B finále 681, Jirka Holer, 777, Lukáš Mejšák, 62, Ondra Pládek a 118, Jakub Knop. Zelená vlajka vlaje, trať je volná, můžeme startovat finálovou.